Dobrý den, přátelé. Je úterý 18. října, šestá podvečerní odbyla a proto se vám hlásí studio Kalich Svobodného rádia s pokračováním toho, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak nestrácejme čas a pojďme na to. Zcela jistě uslyšíte něco, co v mainstreamu jisto jistě nenajdete a hned na začátku si dáme Global Research. Jak funguje kolonie USA? Případ Německa. Dne 15. července 2022 britská tisková agentura Reuters s titulkem 70% Němců podporuje Ukrajinu navzdory vysokým cenám energií ukazuje průzkum a uvedla, že asi 70 dotázaných podpořilo německou podporu Ukrajině. Zjistil, že průzkum provedený mezi 12. červencem až 14. od televizní stanice CDF. CDF je financována německou vládou, německými daňovými poplatníky. Německá strana AFD je jednou ze dvou stran v Německu, které méně než nadšeně podporují německý protiruský postoj. Druhou takovou stranou je D-Linke, nebo strana Levice, která je jedinou socialistickou demokratickou stranou Německa, navzdory tomu, že západní Německo, sociálně demokratická strana, se nazývá demokratickou socialistickou, ačkoliv není ani jedna. Strana AFD vydala 25. srpna letošního roku tiskovou zprávu Stefan Brandner, Skandální politické filtry ovlivňují zpravodajství. Uvedl, že to řekl pan Brandner, který je poslancem německého parlamentu za AFD. Po samoobslužné aféře kolem nyní nenáviděného ředitele RBB Schlesingra, připomínající feudální struktury, nyní internetový magazín uvádí že zaměstnanci severoněmeckého rádia si stěžují na politické filtry svých nadřízených. Podle zprávy jednají vedoucí pracovníci veřejnoprávního vysílání jako ministerští tiskoví úředníci. Jako politika AFD mě to nepřekvapuje. Ostatně ARD a CDF informují o AFD jen s politickým filtrem – a například už nezvou politiky AFD do diskuzních pořadů. Povinné příspěvky poplatníků na veřejné vysílání by měly být zrušeny. Pan Brandner nepředložil žádné důkazy pro žádné ze svých tvrzení. Tak je politika v diktatuře. Jak může veřejnost hlasovat inteligentně, když běžně přijímá obvinění, která jsou znesena bez poskytnutí argumentace? To je diktatura lží a lhářů a žádná veřejnost, schopná demokracie, by to nepřijala. Ve vědě, co není zdokumentováno jako pravda, je považováno za nepravdivé. Nepředpokládá se, že je to pravda. Demokratická země funguje na základě vědy, nikoli na základě víry. To však neznamená, že tamní tvrzení pana Brandnera jsou nutně nepravdivá. Jedním z důvodů, proč by měly být pravdivé, je to, že v Německu je šest stran a současná vládní koalice se skládá ze tří, které zastávají nejtvrdší postoj vůči Rusku a vůči Americe a po roce 2014 USA převrat protiruská ukrajinská vláda. Vládnoucí koalice, tyto tři strany se nazývají koalice semaforů, a zahrnují zuživě neokonzervativní nebo proamerické impérium proti ruskou stranu zelených plus takzvanou sociálně demokratickou spojenou s demokratickou stranou USA. Strana plus je zuživě libertariánská nebo neoliberální, je pro volný tech, antiregulace a obecně spojenectví mezi spojenými státy, tedy republikánskou stranou, a stranou svobodná demokratická strana a vylučují nebo dávají červenou a zabraňují účasti ve vládě třem nejméně proti ruským stranám, kterými jsou strana levice, autentičtí demokratičtí socialisté nebo pokrokáři, ideologicky proti jakémukoli imperialismu, strana AFD, nacionalisté a křesťansko-demokratická a křesťansko-sociální strana CDU, CSU, Spřízněná s americko-republikánskou stranou. Brandner znesl důležitou otázku, aniž by poskytl jakýkoliv důkaz ohledně jejího řešení. Zde jsou však některá relevantní fakta týkající se rozsahu, v jakém německá vláda toleruje korupci, což zahrnuje korupci vlády a jejich zpravodajských médií. Dne 14. prosince 2021 jsem provedl analýzu porovnávající protikorupční zákony ve třech zemích a nazval jsem to politická korupce v USA, Německu a Rusku. Usoudil jsem, že i když se jedná o velmi neúplný ukazatel skorumpovanosti země, představuje USA ve velmi příznivém světle a Německo 11 z 12 ne. To znamená, že žádný zákon proti korupci, představuje poněkud překvapivě skorumpované. Rusko je uprostřed mezi těmito dvěma, možná proto, že po Jelcinově ohavné vládě Putin vyčistil ruskou vládu, ale mnoho z této práce zůstává i po 21 letech neuskutečněno. Německá vláda byla více formována trumenem než snad kdokoliv jiný na světě, kromě vlastní americké vlády. Ale ze současného ukazatele by se americké vazalské národy zdály být ještě skorumpovanější než imperiální centrum, tedy samotné USA, alespoň pokud jde o jejich zákony a financování politických kampaní. To, co je napsáno černé na bílém v zákoně, se týkají. Zde bylo shrnutí konkrétně týkající se Německa. Níže budou uvedeny odpovědi, které jsou pevně zakotveny v psaných zákonech každé z těchto tří zemí, ačkoliv nemusí nutně odrážet, jak jsou tyto zákony vynucovány nebo ne. Týkající se dvanácti nejasněji důležitých otázek, které byly studovány. Těchto tucet otázek uvádím v pořadí, které podle mého názoru poskytuje nejasnější pořadí, aby je čtenář mohl interpretovat, nikoli v pořadí, které použil zdroj. Německo. 8. Existuje zákaz anonymních darů kandidátům? Neexistují žádná výslovná ustanovení týkající se darů kandidátům. 2. Existuje zákaz darů od zahraničních zájmů kandidátům? Neexistují žádná výslovná ustanovení týkající se darů kandidátům. 18. Je nějaký limit na částku, kterou může dárce přispět kandidátovi? Neexistují žádná výslovná ustanovení týkající se darů kandidátům. 10. Existuje zákaz darů od korporací se státními zakázkami kandidátům? Neexistují žádná výslovná ustanovení týkající se darů kandidátům. 4. Existuje zákaz firemních darů kandidátům? Neexistují žádná výslovná ustanovení týkající se darů kandidátům. 6. Existuje zákaz darů od odborů kandidátům? Neexistují žádná výslovná ustanovení týkající se darů kandidátům. 5. Existuje zákaz darů od odborů politickým stranám? Neexistuje žádný výslovný zákaz darů od odborů politickým stranám. 3. Existuje zákaz firemních darů politickým stranám? Zákaz darování od právnických osob ale přijat, pokud se jedná o obchodní společnost, jejíž akcie více než 50 vlastní Němci. 9. Existuje zákaz darů od korporací se státními zakázkami politickým stranám? Ne. 14. Je nějaký limit na částku, kterou může dárce poskytnout politické straně v období mimo volební období? Ne. 16. Je nějaký limit na částku, kterou může dárce přispět politické straně během voleb? Ne. 27 existují ustanovení, která vyžadují, aby dary procházely bankovním systémem? Ne. V důsledku toho lze očekávat, že Brandnerova obvinění budou pravdivá, jednoduše proto, že Německo, zejména poté, co americká vláda vyhodila do vzduchu ruské plynovody do Německa a přesto německá vláda nadále zůstává vazalským národem USA navzdory tomu, že USA vedli válku proti Německu, to naznačuje, že německá vláda je extrémně skorumpovaná, ochotná zbavit se vlastního obyvatelstva, aby se zalíbila svým americkým pánům. Tady mohu jen dodat, a co u nás? Nabízí se otázka, jak je to se skorumpovaností vlády u nás. A nechce se náhodou naše vláda, tak jako bylo řečeno o té německé, v zájmu zalíbení se americkým páníčkům zbavit vlastního obyvatelstva. Všechny její kroky tomu nasvědčují. Mám tu slovenský portál badatelnet, který napsal: Bývalý prezidentský kandidát šokován tvrzením, že Macron a většina poslanců nejsou očkováni. Bývalý francouzský prezidentský kandidát tvrdí, že musel podstoupit čtyři operace srdce, aby napravil škody způsobené vakcínami COVID-19. Jean Lassalle, který je stále ve světě politiky, sdělil médiím, že od té doby, co byl chráněn v uvozovkách chráněn proti koronaviru chemickou injekcí, jeho zdraví už nikdy nebude stejné. Vakcína mě málem zabila – řekl Lasal a prozradil, že dostal vakcínu od společnosti Janssen, to je z Johnson Johnson, protože se jako poslanec cítil povinen tak učinit. Lasal nyní své rozhodnutí hluboce lituje, protože ta vakcína mi zlomila srdce, jak říká. Od 3. ledna letošního roku jsem tedy podstoupil čtyři operace, pokračoval. Na klinice Ambrose Paré my chirurg dokázal opravit srdeční síně tak, aby fungovali normálně, jinak bych už byl určitě mrtvý. Když se Lasalyho redaktor zeptal, proč se nechal očkovat, odpověděl, že se ve své práci cítil pod tlakem a věřil, že jeho kolegové politici, včetně prezidenta Emanuela Macrona, udělali totéž. Podle Lasalyho se však ukázalo, že Macron vakcínu nikdy nedostal, jak tvrdil. Tady stojí za zmínku související. Vzpomínáte, jak Macron řekl neočkovaným francouzským občanům, že budou trpět, zatímco otevřel brány neočkovaným zahraničním muslimům. Ale pokračujme. Udělal jsem to, protože jsem nechtěl vyvolat dojem, že nedělám svou práci poslance, litovala sál. Ale nevěděl jsem, že Emmanuel Macron nebyl očkován, nevěděl jsem, že většina členů vlády není a nevěděl jsem, že ani mnoho mých kolegů poslanců není. Chtěl jsem jít příkladem. Macron je absolventem globalistického programu Klause Schwaba Young Global Leaders. Podle Lasala Macron tlačil na všechny ostatní politiky, aby udělali něco, co on sám neudělal, přestože tvrdil, že to udělal. Říká se tomu lhaní a v politice se to děje neustále. Je opravdu zázrak, že o tom Lasal za dobu svého působení nikdy neslyšel a nebyl toho svědkem. Je také důkaz Macronova nekonečného pokrytectví, protože Francie je zemí s nejtvrdšími omezeními pro neočkované občany, od nemožnosti cestovat veřejnou dopravou až po vyhazov z práce v mnoha odvětví hospodářství. Macron je ostatně absolventem programu Young Global Leaders, globalisty Klause švába, který je součástí Světového ekonomického fóra, tedy WEF. Lhaní je pro tento typ vzdělání standardem. Mnozí světoví lídři, kteří absolvovali Schwabovu školu, se sehráli klíčovou roli v podbízení se pandemickému klamu mas. A Macron není výjimkou. Zdá se, že cílem je záměrně zhroutit současný světový řád prostřednictvím masového chaosu. To zahrnovalo pandemická opatření, výluky uzavření podniků a další škody na hospodářství. Během pandémie, která trvá již téměř tři roky, jsme byli svědky pokračujícího rozpadu dodavatelských řetězců. K tomu se nyní přidává pokračující energetická krize, inflace potravin. A životních nákladů a další hrozící katastrofy. Reakce lidí na Macronovo zjištění o neočkování. V komentářích na webových stránkách nadace RAIR, kde byla tato zpráva zveřejněna, jeden člověk poukázal na mnoho dalších jmen, kromě Macrona, která se podílela na programu masové globální genocidy, zvané jako pandemie covidů. Mezi tato jména patří, Uršula von der Leyenová, předsedkyně Evropské komise, miliardář a eugenik Bill Gates a jeho žena Melinda, kanadský premiér Justin Trudeau, Tony Fauci, americký mix Mikasiho a ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský, všichni generální ředitelé a vedoucí představitelé společnosti Big Pharma. Za zmínku také stojí, že Ivanka, dcera Donalda Trumpa, je rovněž absolventkou programu Young Global Leaders, což znamená, že i ona byla zasvěcena do záležitosti globalismu, jak je definuje VEF. Teď si dáme něco o Bělorusku, o tom jsme dlouho nemluvili. Z armádního magazínu je článek Nikolaje Starikova, Západ nebude spokojen s režimem protiteroristických operací v Bělorusku. Minister zahraničí Vladimír Makej oznámil, že v jeho zemi byl zaveden režim protiteroristických operací. V této zprávě stojí za to věnovat pozornost několika důležitým aspektům. Jakému vývoji běloruské orgány zabrání? Nemluvíme jen a ani tak o klasice teroru. Explozích, sabotážích a dalších podobných věcech. Hlavním nebezpečím je to, o čem běloruské úřady před časem zcela otevřeně hovořily obsazení jednoho z regionálních center v důsledku invaze určité skupiny ze sousedního státu. Tím sousedním státem je ovšem Ukrajina. Po dobití části běloruského území tam okamžitě dorazila Světlana Tichanovská, kterou západ dlouhodobě jmenoval hlavou Běloruska a která údajně vyhrála volby. Vzniká další zdroj napětí. Pak začíná scénář dalšího pokusu o státní převrat v Bělorusku. Při nejmenším se jedná o pokus spustit mechanismus občanské války podle ukrajinského vzoru. To je velmi nebezpečný vývoj. A je velmi dobře, že si Minsk toto nebezpečí uvědomuje. Co se týká historických paralel, je zcela zřejmé. Před námi je kresba staletého scénáře Lže Dimitrie. Teprve nyní byla do této funkce jmenována Světlana Tichanovská. Princip je velmi jednoduchý. Poláci, Západ si vyberou určitého člověka, vybaví ho legitimitou dají mu ozbrojené formace a peníze. Obecně se s jeho pomocí snaží převzít moc v sousedním státě. Celá legitimita v uvozovkách legitimita Tichanovské založena na jejím uznání západem. Nemá a nemůže mít vlastní ozbrojené síly. V řadách ukrajinských ozbrojených sil na území Ukrajiny se však sformovaly formace běloruských nacionalistů. Pokud k nim přidáte Poláky, žoldáky z anglosaských zemí, můžete vytvořit útočnou pěst pro vývoj takového scénáře. A teď se posuneme o kousek jižněji. Abychom se z našich informačních kanálů něco dozvěděli, samozřejmě kromě pomluv, spoza východních hranic Ukrajiny, tak to tedy ne. Tak se podíváme do ruského vzhledu, v němž vojenčtí experti hodnotí plány Kijeva na sestrojení dronů k útoku na Moskvu. Ukrajina má technickou základnu pro výrobu bezpilotních letounů s nosností až 75 kg. Na druhou stranu vojenský expert Vadim Kozulin řekl list zgliad, že dolet tisíc kilometrů, který uvádí Ukroboron promom, vyvolává otázky takto zhodnotil plány ukrajinského obraného průmyslu na vytvoření vozidla nebo letounu překonávajícího ruský Geran 2, které byly oznámeny v pondělí. Obecně lze říci, že Ukrajina má v současné době vše, co potřebuje k výrobě takových útočných dronů. I když tvrzení o jejich doletu tisíc kilometrů je samozřejmě velmi matoucí, údaj 500 kilometrů vypadá realističtěji. Ukrajinci vyráběli zejména protilodní námořní střely Neptun. Jejich dolet byl 280 km, ale hmotnost hlavice 150 kg. Pokud tedy snížíme hmotnost hlavice na 75 kg, do let se může zvýšit na přibližně 500 kilometrů, říká Vadim Kozulin, vedoucí Centra globálních studií a mezinárodních vztahů Ústavu aktuálních mezinárodních problémů Diplomatické akademie Ministerstva zahraničních věcí. Expert připomíná, že Ukrajina má kapacity na výrobu bezpilotních letounů. Byla zde dobrá stojenská škola a velký potenciál ve výrobě raketové techniky, zejména Dněpropetrovský závod Južmaš, který vyráběl naše mezikontinentální balistické rakety. Země také dobře vyrábí rakety vzduch-vzduch. Ukrajina má dnes navíc finanční prostředky a podporu západu. Myslím, že na této vlně mohou překvapit něčím ve zbraních, předpokládá Kozulin. Jak ve svém komentáři pro RIA uvedl expert na bezpilotní letadla Denis Fedutinov, v posledních letech se na Ukrajině objevilo několik projektů bezpilotních systémů, včetně těch velkých – Gorlita, vyvinutý konstrukční kanceláří Antonova, dron Sokol 300 s hlavním vývojářem kijevskou konstrukční kanceláří Luch a projekt těžkého průzkumného úderného dronu na technologii Stát S1, vyvinutý soukromou společností S. Odborník však upozorňuje, že žádný z výše uvedených projektů dosud nebyl realizován. Vytvořit bezpilotní letoun schopný uletět tisíc kilometrů s bojovou hlavicí o hmotnosti 75 kg, abychom zmínili jen dva parametry uvedené v tiskové zprávě, je pro každou relativně vyspělou zemi řešitelný úkol, Řekl pro noviny Vzhled expert Centra pro analýzu, strategii a technologie Sergej Denicev. Pak budou následovat otázky: Jaký bude řídící a naváděcí systém letounu, jaká bude odolnost proti rušení, jaká bude pohoná jednotka a podle toho rychlost a výška letu. A konečně, jaké budou náklady a hromadná výroba. Ukrajina bude potřebovat technologickou pomoc a dovážené komponenty, ale na této žádosti není nic nereálného, řekl Denicev. Fedutinov byl skeptický k prohlášení společnosti Ukro Bonpromom o jejich plánech na vytvoření analogu Gerania 2. Podle Fedutinova názoru bylo podstačení informací o novém vývoji do médií způsobeno buď snahou o posílení morálky při útocích na ruské bezpilotní letouny, nebo snahou podnítit zájem o téma, které se připravuje k prezentaci za účelem získání finančních prostředků. Odborník poznamenává, že oznámené vlastnosti letounu, včetně doletu tisíc kilometrů, nevypadají nijak fantasticky, zejména pokud se jedná o nevratný letoun. Vzhledem k tomu, že bojová část ukrajinského dronu má vážit 75 kg, očekává se, že velikost letounu bude výrazně větší než u Gerana je 2 dodal Fedutinov. Ve prospěch realizace projektu však nesvědčí skutečnost, že žádný z výše uvedených vývojů těžkých bojových bezpilotních letounů nebyl realizován, podotýká expert. Fedutinov navíc připomněl korupci v objednávání finančních struktur a zjevně přehnané sliby místních developerů. Proto plány Úkrobon promomu nelze nazvat jinak než avanturismem, uzavřel Fedutinov. Na druhou stranu, expert nevylučuje, že ukrajinský vojensko-průmyslový komplex může civilní bezpilotní letouny zakoupené v zahraničí přeměnit na kamikadze. Podobná taktika již byla použita při útocích na velitelství Černomořské flotily v Sevastopolu, rafinérii Novošachtinsk z Kvrostovské oblasti a letiště Šajkovka v Kalušské oblasti. V pondělí společnost Ukrobonprom oznámila, že již dokončila vývoj bezpilotního letounu srovnatelného s iránským Shahed-136 nebo ruským bezpilotním letounem Geran-2 s doletem 1000 km a nosností 75 kg. Kiev se netají tím, že takový dolet umožní plavidlu dosáhnout Moskvy. Pro srovnání turecké bezpilotní letouny Bayraktar TB-2 které jsou ve službách letectva, mají dole 150 km a maximální užitečné zatížení je 55 kilo. Rádi bychom upozornili, že v pondělí ukrajinské velení přiznalo, že do Kyjeva dorazilo 40 ruských dronů. Lépe řečeno, na Kiev zaútočil na 40 ruských dronů. Letecké údery zasáhly kancelář Ukrainegro a centrální dispečinky jednotného energetického systému Ukrajiny, uvedl politolog Oleksij Nečájev z Kijeva. Rusko potřebuje zavést výrobu bezpilotních letounů ve velkém množství, osvědčili se při speciální vojenské operaci na Ukrajině, zdůraznil v pondělí místo předseda Rady bezpečnosti Dmitrij Medvedev. No a na Ukrajině ještě zůstaneme. Pokec 24 za použití slovenského překladu uvedl. Ruský tank Armata je již na bojišti v Luhansku. Americký Abrams ze souboje utekl. Nevyhnutelné rozpaky Ameriky kvůli střetu s posledním ruským tankem na Ukrajině ohrožují exportní vyhlídky Washingtonu. Americká internetová publikace Military Watch Magazine uvedla, že nejnovější ruský tank T-14 Armata byl poprvé označen na bývalých ukrajinských územích 8. října. Stalo se to u Luhansku. Zámoští odborníci se pravděpodobně domnívají, že se armata brzy objeví v pevní linii, přinejmenším proto, aby prošli vážnými zkouškami nikoli na cvičišti, ale na skutečném moderním bojišti. Stejně jako se to stalo již se stejnými T14 v Círii, kde byl zaznamenán v roce 2020. Ukrajina ovšem není Sýrie, zde je vše v boji mnohem vážnější. Nejedná se o blízkovýchodní šáhícké automobily s nezrovna působivými protitankovými systémy. Západ má dnes pro boj s obrněnými vozidly vše nejlepší. Podívat se na výsledky výskytu armaty v této bitvě by bylo pro armádu i konstruktéry skutečně velmi užitečné. Military Watch magazín dále sdílí následující předpoklady. Nasazení tanku přichází na pozadí částečné mobilizace v Rusku a urychleného uvedení do provozu dalších dodatečných tanků T-90. I když i starší ruské tanky, jako například T-72B3, mají oproti ukrajinským obrněným jednotkám ze 70. let značné výhody, Extrémně vysoká schopnost přežití, výkonné senzory a mnohem vyšší mobilita učiní z T-14 na bojišti hrozivou sílu, i když jen v omezeném počtu. Američtí experti se s největší pravděpodobností domnívají, že armáda u Luhanska nepůjde do boje sama, ale v čele minimálně praporu desítek tanků starších modelů. Určitě půjde o T-72B3 nebo T-90S a možná i v mnoha ohledech opakující armatu samotnou, ale ve srovnání s ní stále značně zjednodušený T-90M Proriv. Při případné nové ruské ofenzívě na Ukrajině bude armata jistě hrát roli velitelského tanku. Navíc původně vůbec nebyl určen pro jednu bitvu, ale pro koordinovanou práci se skupinami různých bojových vozidel v rámci jednoho taktického spojení. Provádí pro ně průzkum a určování cílů prostřednicím jednotného řídícího systému. Ke zvládnutí velitelského útoku posádky vozidla může na pomoci přehled o situaci díky velkému počtu všestranných videokamer a termokamer instalovaných na tomto stroji, který je již dlouho považován za skutečný technologický průlom světové úrovně, stejně jako infračervený komplex detekce cílů. Zároveň bude podle amerických expertů pro ukrajinské protitankové obrané systémy velmi obtížné vyřadit i jedinou armatu. Tomu zabrání velmi spolehlivé systémy aktivní ochrany Afganit. Kromě toho jsou na střeše věže tohoto tanku instalovány jednotky nejnovější malachitové dynamické ochrany, což, jak se předpokládá, bude nepřekonatelnou překážkou pro ukrajinské rakety Javelin, které útočí zhora na jakákoliv obrněná vozidla v ohromujícím množství dodaném Kyjevu ze Spojených států již dávno. V boji dostanou ostatní ruské posádky konkrétní rozkaz skrýt velitele T14 palbou a postupovat před, armata rozhodně nebude v první linii útoku. Military voč Magazine se domnívá, že pokud se tak stane, pokud se armata z prvních bojů zdá být pro ukrajinskou armádu skutečně nezranitelná, pak psychologický efekt účasti tohoto tanku na bojišti může mít významný dopad na morálku nepřítele. Udělejme hned výhradu, nejsme tak naivní, abychom sdíleli představu o zázračném vlivu jediné armaty na výsledek grandiózní bitvy o Ukrajinu. Ano, i když supertank, který američané spatřili u Luhanska, tam už ve skutečnosti není sám. T14, který Američané viděli v Luhansku, zřejmě není jediným strojem tohoto typu na Ukrajině. Před rokem 24. prosince 2021 Rostek oznámil zahájení sériové výroby tanku Armata. A podle informací, které ve stejné době sdělil zástupce vojenského převzetí v Uralvagon závodu, první dvě desítky armatů pak putovali k vojákům. Kolik jich přibylo v posledních měsících roku 2022? Žádné takové informace zatím nejsou k dispozici. Byl by však zvláštní, kdyby se sotva spuštěný dopravník okamžitě zastavil. Zvláště v době, kdy je válka za dveřmi. Ale bez ohledu na to, kolik T-14 brzy povede své prapory do boje, ta hodina se rozhodně blíží. Vžijte se v očekávání této události do situace ukrajinského vojensko-politického vedení. Co by mělo dělat? Přesně tak. Křičte předem na celé NATO a také na spojené státy za Atlantikem. Chlapci, pošlete nám sem urychleně Evremse. Není však v tomto kontextu překvapivé, že Abrams na Ukrajinu nejede? Zároveň je jasné, že by bylo nesmírně zajímavé vědět, jak by takový souboj na ukrajinské půdě dopadl. Nechce Washington další eskalaci? Nerozesmívejte mě. Konec konců nic nebrání státům sužovaným takovými obavami, aby současně dodávali Kijevu nejmodernější taktické zbraně M142 HIMARS ve stále větší množství, že? Příslib, že stejnému příjemci budou v blízké budoucnosti dodány první dva protiletadlové raketové systémy na SAMS, také není na škodu. Tak proč ta zvláštnost s Ebremsem? Týž časopis Military Watch asi týden a půl před zprávou o objevení se armaty u Luhanska přiznal, že Pentagon ani pod trestem smrti nepošle své nejmodernější tanky vstříc ruské armatě na Ukrajině. Publikace píše, vyslání západních tanků se zdá být stále méně pravděpodobné, a to navzdory desítka miliard dolarů v západních zbrojních dodávkách do Kieva. Proč? Protože pravděpodobnost grandiozního selhání Ebremse před celým světem je příliš vysoká. Důvoduje je několik. Za prvé, pokud by rusové ukořistili byt jen jediný jeden Abrams, mohla by Moskva získat vojensko-technické informace, které by byly pro spojené státy příliš citlivé. Takové převzetí na Ukrajině nelze vyloučit, protože tanky jsou vždy frontovou zbraní. Na rozdíl od HIMARS a NASAMS, které útočí z bližšího, ale stále bezpečnějšího týlu. Za druhé dodávky Kijevu brzdí neúspěšné zkušenosti s bojovým použitím nejmodernějších západních tanků, které se nashromáždily v posledních letech. Zejména irácké Ebremsy utrpěly před několika lety vážné ztráty v bojích s teroristickými skupinami v Iráku a Sýrii, které nebyly vybaveny nejmodernějšími zbraněmi a velení turecké armády označilo výsledky akcí svých jednotek vybavených tanky západní výroby proti kurdským postalcům za psychologické trauma. Americká publikace National Interest popsala boje jako šokující, protože se podle jejich informací ukázalo, že Ebremsy jsou vybaveny nepříliš dobrým pancířem. Nezapomeňme, že se tak děje v době, kdy Amerika čelí rostoucí konkurenci jiho jihokorejců ve vývozu obrněných vozidel. Jejich opravdu skvělý hlavní bojový tank K2 Black Panther už Poláci zakoupili. Mimochodem nejbližší spojenci USA v Evropě. Washingtonu stále chybělo, že po výsledcích možného fiaska na Ukrajině je na zahraničních tezích přesvědčivě předběhla ruská armata. Military Watch Magazine uvádí několik dalších důvodů, proč se Abrams e na Ukrajině nikdy neobjeví. Mezi ně patří špatná manévrovatelnost těchto obrněných bojových vozidel kvůli hladkým gumovým podložkám na pásech, které nejsou vhodné pro pohyb po nerovném terénu. Nicméně obrovská hmotnost jakéhokoliv z Abramsů, e dosahujících téměř 70 tun, Nejen na Ukrajině, ale i v celé východní Evropě nejsou mosty a hlavní silnice na takovou hmotnost dimenzovány. Mezitím píše Military Watch magazín, že bitva na Ukrajině se odehrává na územím protkaném koryty řek. Na mnoha z těchto řek je pohyb tanků Ebrems kriticky závislý na mostech, jen málo z nich je schopno vydržet zatížení větší než 55 tun, což byl standard pro bývalé sovětské tanky. Jedním slovem, potenciálně dechberoucí souboj Armata a Abrams e neuvidíme ani my, ani američané nejen u nás, ale ani na zahraničních trzích. Obrněný američan se k takovému souboji obezřetně nedostaví. Úkol ruských tanků na Ukrajině bude o to snažší. Kde budou bojovat hlavně s T-64BV a T-64BM. Sice modernizované, ale bývalé sovětské tanky se v Sovětském svazu přestaly vyrábět v roce 1969. A já si dovolím jen takový malý dodatek. V souvislosti s těmi Abramsy, přesněji řečeno s jejich váhou. Všimli jste si, co je u nás na silnicích objížděk, neb se všude po republice bourají a staví nové mosty, mostky a propustky na místo těch stávajících. Proč asi? Je nejvyšší čas se přesunout do naší domoviny, do naší milé České republiky a dáme si i nadhled live. Není to dobré? Burcování padá na neúrodnou půdu. Už mnoho let stojíme v určité opozici. Ne, že by nebyla ochota pochválit něco, co se podaří, ale bohužel ono toho moc kolem nás není. Když to vezmeme do důsledku a snažili jsme se najít, co se za poslední roky povedlo, vznikne seznam několika málo událostí, které však na náš život nemusí mít zásadní význam. Jistě, výherce sportky si může spokojeně co si bručet pod fousy, ale takových je kolik. Pár bohatnoucích miliardářů, několik subjektů vydělávajících na covidu, a pomalu se dostáváme na konec soupisu těch šťastných. Současná situace už zdaleka není jen alarmující a tragická. Vezmeme-li to z širšího pohledu, sice se stále lidé dokážou mít rádi, rodí se děti. Zatím je stále co jíst, i když už dochází to, za co se to kupuje. Dosud bydlíme ve svých domech, většinou ještě topíme plynem či elektřinou, dokonce si dopřejeme plnou nádrž u benzínové pumpy, a to i když musíme brát další naftu. Pravdou je, že osyřeli ventily s plynem, u kterých stával hrozen mini dodávek rohlíku, ale to už zase tolik lidí nezaznamenalo, jako by se nic nedělo. A život šel dál, jen všude přítomné žlutomodé zástavy připomínají, jak zdegenerovanou mysl má část spoluobčanů a všichni ti napojení na státní penězovody. Ukrajina je monotematickým středobodem zájmu vládnoucí garnitury, která s přehledem ignoruje skutečnost, kterou jsou zájmy národa, do jeho ščela se machinacemi se zákony a nižší rozlišovací schopností velké části občanů dostala. A tak jsme v bodu, kdy se před blížícími se volbami prezidenta nabídka údajně reálně vhodných kandidátů zužuje na bývalého komunistu a prosulého převlékače kabátů, favority kolaborantské vlády, již jednou poražené oponenty pomalu degenerujícího Zemana a až na výjimku vytázková třeba například nelze najít někoho, kdo by reálně vyhovoval skutečným potřebám této země což je po opětovném zvolení vystrčila do Senátu další ukázkou toho, že národu ještě není zdaleka tak špatně, jak by se za současných krizí dalo očekávat. Přes jistý poklid se dějí zásadní změny. O škodlivosti za každou cenu prosazovaném Green Dealu není pochyb, byť mladá generace v tom vidí jistou budoucnost. Posupná likvidace všeho, co se dosud lidstvu podařilo, ve jménu záchrany planety, je zaštítěno vymyšlenými změnami klimatu. A tak vnímáme dopady nejen na dopravu a snahu změnit složení již tak velmi omezeného vozového parku, k čemuž slouží nejen elektrifikace, ale také plno dalších omezujících zákonů a pravidel, beroucích nám radost i z takových maličkostí, jakými jsou pocity za volantem, zvuk osmiválce, či rychlost převyšující tu, kterou vyvine obyčejný šnek. To je jen jedna část, postupně končí několik odvětví průmyslu, zemědělství se stává výsadou nadnárodních a chemii zneužívajících společností, je tu snaha zlikvidovat hotové peníze, implantovat do lidí čipy a dostat je tak pod naprostou kontrolu. Na vše bude dohlížet soustava kamer a člověk při jakémkoliv pohybu bude míjet jedno kontrolní stanoviště za druhým. Nakonec mu kdo si přidělí počet morálních kreditů a ve finále se budete snažit žít tak, abyste neudělali chybu, kterou byste dali příležitost někomu dalšímu vás za nemorálnost chování potrestat. Už se nezabýváte tím, kdo stanovuje hranice toho, co je v pořádku a co ne. Vezměte si za příklad SPZ na autech. Kdysi jste dostali registrační značku, která určovala, že je vozidlo schváleno pro provoz. Mělo to své odůvodnění, jenže s postupujícími roky je SPZ zdrojem dalších, mnoha dalších informací. Tedy, kdo je vlastníkem, odkud je, jak dlouho platí technická kontrola, jak je auto staré. Pomocí kamer je sledován každý pohyb vozidla, kdo v něm jezdí, jak rychle, kde parkuje a může-li tam vůbec parkovat. Zastaví vás dopravní hlídka a při lustrování řidiče je vznesen dotaz, jaké zbraně že máte doma. Ano, přístupem k počítačům, mnoha různým identifikačním číslům a údajům o vás ví dotyčný mladík v uniformě vše. A stačí mi čpinavou SPZ. -ku že to je záměr, to je jiná věc. Neustálé špehování pomocí Toyot s kamerami na střeše a zasílání nesmyslných pokud za to, že vlastníte motorové vozidlo a jezdíte s ním po více čtvrtích než po té, co bydlíte, je právě ukázkou ztráty svobody a možnosti sedřít vás z kůže. Nastavování mnoha pravidel, dle kterých musíte žít, navíc za to budete platit, se stalo koníčkem elit. Lidé se naučili poslouchat a zapomněli na a právo bránit se represi. Došlo to tak daleko, že už ani neprotestují, když jim kradou politici peníze před očima a směrují je někam, kam zapadají do úplné žumpy a nic nám nepřináší. Občanům dokonce nevadí ani to, že jim způsob života určují primitivové a morální žebráci, to vše za spolupráce prodejných médií a lidí v nich pracujících, samozřejmě v uvozovkách pracujících. Čím větší nesmysl vymyslí, s o to větší snahou ho prosazují a realizují, aniž by se nad tím většina z nás pozastavila. Už vám ani nevadí, že neberou jen vaši budoucnost, ale i dětem, vnoučatům, všem? Jak může být na jedné stránce současně zpráva o tom, kolik peněz budeme v budoucích letech odevzdávat na obnovení Ukrajiny a hned vedle informace o ekonomické potřebě odložit odchod do důchodu o další roky? Proč akceptujete zdražování paliv a energií, když víte, že jde pouze o záměrnou neschopnost našich politiků ve vládě a v přilehlých komnatách? A nevadí vám, že blížící se nastavení daní za nemovitost vás o ně připraví? Nebo ceny bez tak nekvalitních potravin? Či snad obrovský podvod s covidem a nákupem vakcín, k čemuž dosud nebylo možno se díky utajeným smlouvám vyjádřit? Opravdu platíte daně, i když víte, že tím způsobujete obžerství úzké skupiny nesmírně bohatých lidí, zatímco vy budete mít brzy hlad? Mohli bychom uvést tisíce příkladů toho, co je špatné. Vy to financujete a ani se nad tím nepozastavíte, na tož, abyste řekli dost. Co vás všechny musí postihnout, abyste se probudili? Co proto máme ještě udělat? Pomalu se blíží závěr a tak je na řadě dnešní poslední příspěvek. Bude v trochu lehčím tónu, ale na velmi vážné téma. V naší Čechii kvete strom svobody. To je titulek z článku Josefa Vohnouta. Jsem tak rád, že žiji ve svobodné zemi, kde svoboda doslova kvete na každém rohu. Křehké kvítky však nezbytně potřebují péči a rytířskou ochranu silných paží. O svobodu musíme pečovat, a tak oni pečují zvláštní útvary policie a ochránci pravdy právě tlačí do parlamentu nový zákon, co zalepí ústa nepřátelům svobody. Jen prostřednictvím omezení může svoboda zvítězit. Musí se bát jen proruští švábové. Jsem naprosto nadšen, že nežiju pod přísným dohledem diktátora v despotickém turecku. Tam je možné lidi zavírat za veřejnou propagaci názorů, které nejsou v souladu se státní doktrínou až na tři roky, což se od nás celá zásadně odlišuje. Ale netřeba se bát, mluvčí ministerstva vnitra Hana Malá sdělila, že se nejedná o cenzuru. Protože jde jen o blokaci zdrojů, které ohrožují národní bezpečnost. Aby nevznikla nějaká mílka. Rozhodně to není kvůli nějakým dezinformacím, to je směšné si vůbec myslet. Jako příklad na vyjasnění uvedla, že se bude jednat o weby šířící proruskou propagandu. To jsem se naprosto uklidnil, zejména s ohledem na výroky předsedy vlády Piotra Fialenka, který nejdříve o demonstrantech na Václavském náměstí prohlásil, že jsou to proruské síly. Pak se opravil s tím, že myslel pouze organizátory. Takže když předseda vlády prohlásí o opoziční demonstraci, že organizátoři jsou ruští švábové, tak je naprosto jasné, že se nemusíme ničeho bát a rozhodně se nic nebude zneužívat. Ani by mě nenapadlo se nějak obávat, že značně motivované policejní složky začnou i hned jednat a něco preventivně blokovat třeba do hodiny. Hodina je přece hodně času na promyšlenou reakci a rozhodně to nenapovídá nic o dlouhodobém sledování lidí a jejich projevů. To se u nás naprosto nemůže přihodit a určitě se nikdy v historii naší svobodomilovné země ani náznakem nestalo nic, co by zavánilo cenzurou nebo nějakou nezákonností. A už vůbec není nikdo postihován za to, že by vyjádřil třeba nějaký odpor proti zahraniční politice státu nebo by se nějak neopatrně zmínil, že na ukrajinské uprchlíky jde nějak hodně peněz. Takové věci se u nás nestávají prakticky nikdy a pojem pro ruská propaganda má jasně dané hranice, co obsahuje a co už je za hranou. Není ani náznak toho, že by šlo o nějaký gumový bezobsažný pojem používaný na zdařbůh proti komukoliv. Takže proč nevytáhnout naše oblíbené heslo – kdo nic špatného nedělá, nemá se čeho bát? Není důvod k oslavám. Proč se vlastně bát, když ministerstvo vnitra ve spolupráci s odbojem komunikace britského úřadu vlády sestavilo příručku pro boj s dezinformacemi? V Británii mají se svobodou slova značné zkušenosti, které lze ilustrovat například zákazem slov máma a táta. Sice se to nelíbí úplně všem, jak je naznačeno v nadpisu, ale to jenom jistě zlým a špatným lidem, protože každý správně myslící občan takové nařízení vítá. Protože říkat matce rodič jedna a otci rodič asi také jedna, je takové inu pokrokové. Vím, že se týká zatím pouze úřední korespondence, ale pamatujete si na pohádku s jezinkami a prstíčky? Zatím jenom ouřadové, pak školy a pak povinně všichni. No ne, co to povídám, takové věci se rozhodně nedějí. Komu se to nelíbí, toho šoupneme do přihrádky pro ruský šváb a ty je potřeba odhalovat. Té práce na odhalování je tolik, že vláda prostě nemůže už dál otálet. Nově založený policejní útvar už je na světě pouhé čtyři měsíce od ohlášení, rovnou má nového šéfa, který byl obratem vybrán. Trochu mě udivuje, při vědomí, jaká je v bezpečnostních složkách rvačka o funkce, že kandidát byl pouze jediný. Úřad by měl posílit akceschopnost policie při boji s kriminalitou. Ani trochu mě slovo akceschopnost ve spojitosti se silovými složkami neděsí. Poučná je k tomu tisková zpráva, která říká, že si příslušníci zaslouží své fečky a peníze navíc, zejména s ohledem na množství a charakter odváděné práce, ano, taky si myslím. Třeba případ pana Ritiga byl nádhernou ukázkou dobře zpracovaného případu. Honit obchodníka za to, že pracuje za peníze, to je přece jasný případ na zastřelení, samozřejmě to obchodníka. Jen naše měkké zákony brání oprávněnému trestu. Nicméně napadá mě jedna věc. Když nějaký odporný darebák pochybuje o tom, že policejní složky odvádí naprosto dokonalou práci, neohrožuje tím tak trochu národní bezpečnost. Přece jenom, když veřejnost bude mít pochybnosti, že čím dál tím šílenější restrikce nejsou v její prospěch, neotřese to národní bezpečností. No já si myslím, že otřese a pořádně. Vždyť co to je pro důchodce zaplatit za opomenutí jakési povinnosti pouho pouhých 50 tyček? Taková malá nápověda. Co uděláme s lidmi, kteří kritizují práci bezpečnostního aparátu, kteří nepíší oslavné ódy na hrdiny všedního dne v uniformách? Nevím proč, ale nějaký šotek mi napovídá, že ho šoupneme na nějaký ten naprosto neškodný a nezávazný seznam. Následně pak tyto poplety zahrneme demokratickou láskou a pošleme na nějaký deradikalizační kurzík. Iniciativně bych si přiložil Polínko a zeptal se, zda není potřeba také finančně motivovat strážce pořádku v dopravě za jejich náročnou práci. Vždyť bdí nad naší každodenní bezpečností a jejich objektivní snaha poctivě zjistit pravdu u každého dopravního přestupku je legendární. Není ani trochu pravda, že by se nějaký panák ve stejnokroji snažil křečovitě najít cokoliv, aby si připočetl čárku. To se nestává a proto jim musí ulehčit práci s otravným papírováním, jako jsou objektivně podložené důkazy a jiné věci bránící průchodu spravedlnosti. Žádná cenzura, jen blokování. Navíc naprosto odmítám spekulace, že nové zákony nějak připomínají komunistický režim. Boj s dezinformacemi není cenzura, to dá přece rozum a každý to ví. Dezinformace škodí, proto je musí úřady v zájmu lidu omezovat. Kdežto cenzura omezuje škodlivé informace pro prostý lid. Na tom je zcela zřetelné, že se nejedná o to tež. Cenzura je projev totalitních režimů. Kdežto náš demokratický režim žádnou cenzuru nemá. Když je potřeba, tak necenzuruje, ale jen zakáže něco zveřejnit, tedy blokuje. Což, jak jistě všichni rozumí, jsou naprosto odlišné věci. Uvedu zcela jasný příklad, na kterém jsou vidět zásadní rozdíly mezi oběma přístupy. Za komunistů se děly hrozné věci, třeba bylo rušeno vysílání Svobodné Evropy, ale jeho poslech nebyl zakázán kdežto v naší vyspělé společnosti nezakazujeme číst dezinformační weby, ale jenom blokujeme jejich vysílání. Jak lze vidět, rozdíly jsou naprosto zřetelné a srozumitelné každému. Pokud tomu nerozumíte, je to tím, že jste zakuklení agenti? A jen pozor, abyste na toto téma nezačali vtipkovat jako jeden pop. Rozhodně nikdy v historii podobné zákazy nepřecházely masovým represálím, to rozhodně ne. Takový příklad není snad ani možné najít. Rozhodně z nového zákona nemám žádné obavy, protože mě stačí ujištění vlády, že to nebude zneužívat. Navíc v zemi, kde bez problémů nebo výraznějšího odporu prošlo nařízení o zákazu zpěvu, je jasné, že každá snaha vlády omezit svobodu nebo demokracii prudce narazí na lidovou nevoli. Veřejná zpráva se radikalizuje. Jde o opravdu rozsáhlý problém, který není radno podceňovat, protože i jinak věrná veřejná zpráva se nějak začala radikalizovat. Jak jsem naznačil výše, tak rozhodně nemám strach z nějakého omezování práv na svobodu myšlení nebo slova. Lidé jsou znejistělí a tak musí veřejná zpráva správně komunikovat. To není jako za komunistického režimu, kdy veřejná zpráva také komunikovala jedním hlasem a v duchu generální linie. Tým prověřující loajalitu úředníků je oddělením strategické komunikace rezortu a je součástí chystané strategické komunikace státu. Chystaná komunikace pomocí prověrek myšlení je výtečný nápad. To tu ještě nebylo. Rozhodně to ani trochu nepřipomíná kádrové čistky z počátku 70. let s otázkou, co soudíš soudruhu o vstupu vojsk do Československa. To je přece něco úplně a naprosto odlišného, když budou úředníci prověřováni a možná tam mezi řečí padne otázečka a co soudíte o vstupu vojsk Ruska na Ukrajinu. Osobně mám radost, že tohoto pána mohu platit z výsledků své práce, protože jeho činnost je naprosto potřebná. Zvlášť se mi líbí formulace o kvalitně nastaveném policejním sběru informací od řadových policistů směrem k managementu. Což je zcela něco jiného, než prověrka kádrů z dob veřejné bezpečnosti nebo nějaké udavačství. Naprosto chápu světodějný význam činnosti těchto obětavých lidí na záchranu naší demokracie a těším se na plody jejich práce, které se vyvinou z těchto nádherných a voňavých květů svobody. No a protože nám zbývá ještě malá chvilka do konce, tak se s vámi podělím o to, co jsem si kdesi přečetl. 1% ovládá svět. 4% jsou jejich loutky. 90% spí. 5% je vzhůru a snaží se těch 90% probudit. 1% použije 4% loutek, aby zabránili 5% v probuzení zbývajících 90%. Nechápeš, co říkám? Spidál. No a to už je pro dnešek opravdu vše. S přáním příjemných následních dní se s vámi od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia až do čtvrtka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.